zajímavý program, jako vždy. V letošní cihelna je jedna z těch největších, ne-li vůbec největší, která kdy byla organizována. Je tady více než 700 účastníků, kteří se účastní těch ukázek a ukazují návštěvníkům nejenom to, čím je armáda České republiky vybavená, jak cvičí, ale je tady velmi rozsáhlá přítomnost vojenských historických klubů, těch je více než 400, kteří ukazují zase, čím oni se zabývají při zachování dalších vojenských tradic a rozvíjení vojenské historie. Integrovaný záchranný systém policie České republiky, takže je tady celá škála subjektů, která se na tom podílí. Celé to téma letošní cihelny je zaměřeno na velká výročí letošního roku. Je to především 80 let od mobilizace Československé armády a je to rovněž i zaměřeno na sté výročí založení Československého státu. Takže od historické techniky, posoudovou techniku, vybavení naší logistiky, vojenského zdravotnictví a komunikačních a informačních systémů spojovacího vojska. Cihelna je největší vojensko-historickou akcí, která se na území České republiky pořádá, ale pro nás je to i příležitost cvičit v součinnosti s integrovaným záchranným systémem. A to si myslím, že je velice důležité, protože nejde jenom o to, co se ukáže na těchto ukázkách, ale i příprava, plánování takovéto akce, komunikace mezi jednotlivými součástmi integrovaného záchranného systému, to všechno do toho patří a spadá. A pro vojenské zdravotnictví je to také další z etap příprav na jejich certifikační cvičení, které bude v září a je velmi důležité. To určitě o to atraktivnější nejenom pro nás, ale myslím si pro všechny účastníky a diváky, kterých je tady skutečně velké množství, protože to napomáhá rozvíjení vojenských tradic, historických tradic, a to všechno se uplatňuje i při vojenské výchově našich vojáků. Prostě posiluje to jejich hrdost nejenom na armádu, stát, ale i na zbraně, techniku, materiál, kterým jsou vybaveni. Takže si myslím, že v každém případě je to součást našeho výcviku. Ti vojáci tady reálně vykonávají činnosti.